si dneska připravíme základ na pletení pomlásky, což je obmotávka na rukojeť. Potřebujeme na to asi 2 proutky, takhle dlouhý, takový průměr, přibližně, nevím, kolik to může být, 3/4 cm, kus hadru, nůž. Ten hadr máme na to, aby jsme se nepořezali. Takže si máme hadr, dáme si ho takhle, máme nůž a děláme si vlastně z toho polovinu. A když se nám ke konci to nepovede, tak se nic neděje, jednoduše seřízneme a máme 2 krásné půlky. Pokud na nějakých místech je to tak trošku tenčí, tak to ničemu nevadí. Tady tyhle ty chloupky odtrháme a takhle se dělá vlastně půlka proutku bezpečně. Takže to, co jsme si udělali, ty půlkové proutky, tak si očistíme pruty, 8 prutů na jednu pomlásku. Takže takhle krásně. Tak a tu špičku chytneme, stáhneme to dolů. Tak pak si proutky seřízneme, ať jsou stejně dlouhý. Pak si máme ten ulenej ten. Takhle ho tam nějak zastrčíme. A začneme vlastně samotnou základní obmotávku. Pěkně si srovnáme ty proutky. Pěkně to vlastně utáhneme. Tak pak takhle oddělíme ten jeden tlustý prut. Takhle to tam dáme. Tady je teda špatně, dost tah. Si takhle pořádně nadzvedneme. Teď se mi to nějak nechce. Tak pojď. Asi by na tohle byly dobrý kleště, který já teď zrovna u sebe nemám. Tý první mi to šlo krásně, co jsem dělal. Tak, je tam. Pak sveme nůž, druhou stranou, než je ostří, stlačí se to tam. A já pak vemu kleště a vytáhnu to. Pak se veme druhý, takhle se dá k tomu. To je zrovna nějaký divný. Takhle se dá na to. A pokračuje se dál ve obmotávce. Na to myslím fakt na to, ale teď mi to nejde. Tak a teď tady už máme hotovou obmotávku. Tak, teď přistoupíme k samotnému pletení. Já už jsem asi kus plet, protože vám se to špatně ukazuje na tom tlustým. Takže základ je rozdělit si to na 4 proutky na každou stranu.
Pak vezmeme z jedné strany proutek, na druhé straně ho dáme mezi ty 4 a vrátíme ho zpátky. Pak vezmeme na druhé straně proutek, dáme ho zase mezi 4 a zase ho vrátíme. Takhle prostě pokračujeme až na konec. Pokračujeme a když máme celou pomlásku, tak vezmeme provázek a nahoře to zavážeme, což udělám za chvilku. Tak takhle to vezmeme, tady to zavážeme, pak si tam dáme různé mašličky a máme celou pomlásku.